30. ledna 1933 Německo. Adolf Hitler, vůdce nacistické strany, je německým prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován německým kancléřem. Nacistický režim začíná rychle omezovat občanská a lidská práva Židů a otevírá první koncentrační tábor Dachau, nacházející se nedaleko Mnichova. V letech 1933 až 1945 nacistické Německo a jeho evropští spojenci zřídí více než 44 000 táborů a dalších vězeňských zařízení, včetně get. Tato místa budou pachatelé využívat k nuceným pracím, zadržování osob považovaných za nepřátele státu a masovým vraždám milionů lidí. Jedním z těchto pachatelů je německý dozorce SS a fanatický stoupenec nacistické ideologie Johann Niemann. Johann Niemann se narodil 4. srpna 1913 v obci Fehlen, která byla tehdy součástí německého císařství. Zatímco jeho otec byl farmář, Johann, prostřední z 9 sourozenců, byl povoláním malíř a dekoratér. Než Niemann zahájil svou zločineckou kariéru v různých koncentračních táborech, vstoupil v roce 1931 do nacistické strany a v roce 1934 do SS. Jako přesvědčený zastánce nacistické rasistické ideologie byl Niemann nasazen v různých německých nacistických koncentračních táborech, kde sloužil jako dozorce a podílel se na systematickém vyvražďování postižených osob a masových vraždách polských Židů. Mezi tyto tábory patřil i Esterwegen, ležící nedaleko německo-nizozemských hranic, kam Johann Niemann dorazil v roce 1934. Většina vězňů v Esterwegenu byli političtí vězni, často komunisté. Nejznámějším z politických vězňů byl Karl von Osiecky, německý novinář a politický aktivista, který byl do Esterwegenu poslán v roce 1933. Za svou práci při odhalování tajného německého přezbrojování získal v roce 1935 Nobelovu cenu míru. Osiecky mu však bylo zakázáno vycestovat do Norska a cenu převzít. Po letech hladovění, špatného zacházení a mučení v různých nacistických koncentračních táborech Osiecky umírá v Berlíně v roce 1938. Z Esterwegenu byl Johann Niemann poslán jako dozorce do koncentračního tábora Sachsenhausen, který se nacházel severně od Berlína. V táboře byli zadržováni Židé, homosexuálové, svědkové Jehovovi, Romové a Sintové a později i sovětští civilisté. Jedním z nejvýznamnějších vězňů tábora byl Jakov Džugašvili, syn Josifa Stalina, který zemřel v Sachsenhausenu v roce 1943 poté, co jeho otec odmítl uzavřít dohodu o jeho propuštění. V roce 1939 začal Niemann pracovat pro nacistický program eutanázie s krycím názvem T4, který spočíval v systematickém vyvražďování postižených pacientů v ústavních zařízeních v Německu. Pacienti byli převáženi autobusy nebo po železnici do 6 vyhlazovacích center, kde byli zabiti. V těchto centrech nacisté splynovali, zastřelili nebo usmrtili smrtícími injekcemi ty, které považovali za nehodné života, jako byli obyvatelé sociálních ústavů, někteří vězni koncentračních táborů, chronicky nemocní, mentálně a fyzicky postižení, homosexuálové a dokonce i nemocní němečtí vojáci. K Niemannovým povinnostem patřilo i přemístění těl obětí z plynových komor do krematorií. Program T4 časově předcházel genocidě evropských Židů, holokaustu, přibližně o 2 roky. Historici odhadují, že si program vyžádal životy 250 tisíc mužů, žen a dětí. Na podzim roku 1941 nacistické Německo spustilo plán systematického vyvraždění 2 milionů Židů, žijících v Němci okupovaném Polsku. Tento plán dostal krycí název Operace Reinhardt a v rámci této akce byla zřízena 3 vyhlazovací centra – Belžec, Sobibor a Treblinka. Niemann pomáhal nejprve založit vyhlazovací středisko Belžec, kde v podstatě velel táboru 2, tedy jeho vyhlazovací části. Od března 1942 byli do tohoto tábora deportováni Židé z různých částí Německem okupovaného Polska. Do konce stejného roku, tedy během 10 měsíců, bylo ve vyhlazovacím centru Belžec zavražděno 600 000 lidí, převážně Židů, ale i několik stovek Romů.
Když byl tábor v červnu 1943 zlikvidován, byli židovští vězni buď zastřeleni, nebo deportováni do vyhlazovacího centra Sobibor, kde byli splynováni. Na jaře 1942 Johann Niemann pomáhal založit vyhlazovací centrum Sobibor, kde se stal zástupcem velitele tábora. Deportace do Sobiboru prováděli němečtí příslušníci SS a policie od května 1942, kdy začalo pravidelné splynování lidí až do podzimu 1943. Většina Židů přivezených do Sobiboru byla poslána do plynových komor, kde byli otráveni oxidem uhelnatým, který byl do plynových komor přiváděn potrubím z motoru. Počet obětí tohoto vyhlazovacího centra dosáhl přibližně 250 tisíc. Na místě sloužilo okolo 50 německých a rakouských pracovníků, kteří většinou pocházeli z nižší střední třídy. Podle přeživších byly v táboře často zaměstnávány jako kuchařky a uklízečky místní ženy z vesnice Sobibor. Právě tyto civilistky, pro něž byl tábor zdrojem finančního příjmu, se pravděpodobně museli dozvědět i o tom, co se uvnitř tábora odehrává. Němci postavili Sobibor jako obdélník o rozměrech 400 x 600 metrů. Dvojitý plot z osnatého drátu, spletený z větví stromů, obklopoval obvod areálu tábora. Tato konstrukce měla zakrýt pohled na to, co se nacházelo uvnitř. Měl dvě brány vedle sebe, jednu pro vlaky a druhou pro pěší a vozidla. Zvláštní pozornost věnovali nacisté přední části areálu, který tvořili obytné a rekreační budovy pro personál tábora. Důstojníci SS bydleli v domcích s pestrými názvy, které pomáhaly utajit účel tábora před nově příchozími. Po příjezdu vlakem byly oběti přivedeny do takzvaného příjezdového prostoru, kde k nim příslušník SS pronesl uvítací řeč s tím, že dorazili pouze do transitního tábora a budou ještě později pokračovat do pracovních táborů. Bylo jim také řečeno, že před vydáním se na další část cesty se mají osprchovat, nechat si vydezinfikovat oblečení a najíst se. Muži a ženy byli odděleni, děti byly poslány se ženami. Nacisté obětem nařídili, aby si odložili oblečení a odevzdali cennosti. Poté byli Židé odvedeni do plynových komor. Varovné výstřely, křik a bití obětí přehlušovalo husí kejhání. Najednou bylo do komor nahnáno 450 až 550 Židů. Jakmile se v nich nacházel maximální počet obětí, byly plynové komory uzavřeny a byl do nich vpuštěn jedovatý plyn. Během 20 až 30 minut byli všichni uvnitř mrtví. Ti, kteří byli příliš nemocní, slabí nebo staří na to, aby došli do plynových komor, byli zastřeleni v otevřené jámě. Členové SS pracující v Sobiboru měli řadu privilegií, například vyšší plat a pravidelné návštěvy doma. Každé 3 měsíce mohli na 2 týdny navštívit své rodiny. Navíc se obohacovali na obětech, například jim brali všechny hodnotné věci, zlato, potraviny, ale i vlasy. Dozorci si dokonce domů svým rodinám odnášeli hračky zavražděných dětí. Johann Niemann se na tomto rabování podílel a při každém příchodu domů, kde na něj čekala manželka a děti, si ukládal nemalé peníze. Mezi jednotlivými transporty se příslušníci SS věnovali nejen pití, ale také hudbě a karetním a stolním hrám. To vše se odehrávalo v táboře, kde byly zavražděny tisíce lidí. Za odměnu se mohli i zúčastnit oficiálního výletu do Berlína a po Stupimi. Při několikerých pokusech vězňů o útěk během rok a půl dlouhého provozu Sobiboru Johann Niemann neměl slitování. Při jedné takové příležitosti, kdy 72 nizozemských Židů zorganizovalo útěk, ale byli prozrazeni kápem, Niemann nařídil všechny popravit. Potom, co se v létě 1943 začaly šířit zvěsti, že Sobibor brzy ukončí provoz, vězni pochopili, že to pro všechny znamená jistou smrt. Vězni ze Sobiboru si byli jisti, protože v oděvech zděděných po již mrtvých vězních našli všité vzkazy. Pracovali jsme v Belžecu 1 rok a nevěděli jsme, kam nás pošlou příště. Říkali, že to bude Německo. Teď jsme v Sobiboru a víme, co nás čeká. Buďte si vědomi toho, že vás také zabijí. Pomstěte nás. A to i udělali. V září 1943 přijelo do Sobiboru transportem z Minského geta 20 židovských válečných zajatců z Rudé armády, kteří byli vybráni na práci.
Tito vojáci měli potřebné znalosti k organizaci pokusu o útěk. Jeden z nich, Alexandr Pečerský, se měl stát vůdcem vzpoury, která začala 14. října 1943 pozdě odpoledne. Cíle byly pečlivě vybírány a protože Niemann byl nejvýše postaveným důstojníkem SS, který měl toho dne službu, stal se prvním, jehož vězni zabili. Toho dne ve 4 hodiny odpoledne byl Johann Niemann po projíždce na koni vylákán na domluvenou schůzku v krejčovských barácích s příslibem, že mu bude upravena kožená bunda odebraná zavražděnému židovi. Když tam Niemann dorazil, jako obvykle vyzbrojen pistolí a bičem, čekal tam už se sekerou v ruce Alexandr Šubájev, židovský zajatec z Rudé armády. Když Niemann vešel dovnitř a zeptal se Krejčího, co tam Šubájev dělá se sekerou, Krejčí odpověděl, že je tam kvůli opravě stolu. Krejčí pak Niemanna požádal, aby si sundal pouzdro z pistolí, oblékl si bundu a otočil se, aby mohl zkontrolovat, zda není potřeba něco upravit na zádech. Když mu Niemann vyhověl, Alexandr Šubájev se k němu zezadu připlížil a zasekl mu sekeru do týla, čímž mu rozštípl lebku. Niemann byl na místě mrtvý. A to byl teprve začátek. Vzbouřenci zabili celkem 11 důstojníků SS. Když jeden z nich, Chaim Engel, bodal Rudolfa Beckmana, vedoucího třídících komand tábora, Engel křičel: za mého otce, za mého bratra, za všechny židy, které si zabil. Vězni museli při útěku překonat plot z ostnatého drátu a přeběhnout minové pole pod těžkou kulometnou palbou. Přibližně 300 vězňů se podařilo uprchnout, ale většina z nich byla dohnána a zabita. Ti vězni, kteří se k útěku nepřipojili, byli rovněž zabiti. Kolem 50 uprchlíků se dožilo konce války. Po vzpouře vězňů nařídil šéf SS Heinrich Himmler tábor uzavřít. Po pohřbu Niemanna a ostatních zabitých důstojníků byly jeho vdově zaslány jeho věci, včetně 2 fotoalb, která vytvořil a která obsahovala snímky z jeho služby v době holokaustu. Sbírka fotografií je známá jako album Sobiborského pachatele a byla zveřejněna až v roce 2020. Pro Johanna Niemanna nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.